situace na Ukrajině, vážení diváci Lidských listů, se v zásadě nemění. Ta snaha Kremlu, Ruska, udržovat válečný konflikt v určitém napětí, tak aby nebylo možné dosáhnout žádné vyjednávací pozice, tak trvá a vlastně pomalu se blížíme ke konci roku a pomalu se blížíme k tomu, že válka oslaví své smutné první výročí. Dá se předpokládat, že do února příštího roku se v zásadě nedá předpokládat žádný zásadní posun. Adam Sibera, který je členem analytikem organizace Team for Ukraine, je v současnosti v Charkově, ve městě, které bylo dlouho pod ruskou snahou válečnou obsadit, ve městě, které je poznamenáno válkou velmi významně. Adame, dobrý den. Dobrý den, ahoj, děkuji za pozvání. Jinak ta organizace je Maidan Monitoring Information Center a spolupracujeme spolu s Team for Ukraine na monitorování válečných zločinů, ale i jiných věcí a já zde figuruji jako korespondent. Adame, jak vypadá v současnosti situace v Charkově na konci listopadu roku 2022? Tak oproti září je to výrazně klidnější. Není denně pod ostřelem, samozřejmě se tady nějaké věci dějou, ale většinou se to proudu. Někdy 3 dny zpátky byl vlastně totální blackout, kde nebyl ani signál, ani internet, ani energie. Vlastně krom nějakých obrovských nákupních franšíz, který mají nějaký záložní zdroje, energie, ten život prakticky vypnul, fungovaly ani semafory, takže vlastně i když my jsme zrovna byli v autě, takže jenom dostat se domů byl prostě jako zážitek, nechci jako ve špatném slova smyslu, protože si dovedete představit, Charkov měl ještě před válkou 1,5 milionu lidí, dnes se tady nachází zhruba 800 tisíc a teď si představte, když takováhle metropole vypadne proud, prostě tady jsou auta, tramvaje, všechno, tramvaje přestane jet, že jo, ze sekundy na sekundu prostě, takže se ta doprava začne kátit prostě, začnou i kalamity, byly hodně vypjatý situace, kdy lidi, co se vraceli prostě z práce, najednou neměli jak se dostat domů, teď zase opakuji, Charkov je relativně velký město, je to východní metropole, ale záleží, kde se člověk nachází, třeba ve čtvrti Saltivka, která byla prakticky pořád pod odstřelem a ruským dělostřelectvem, je život prakticky nemožný, když nemá člověk vlastní generátor, tak nemá ani energii, ani vlastně pouze záložní zdroje plynu, aby se něco ohřál. A mluvili jsme tam s nějakými místními, který, jako, když to řeknu blbě, žijou z kyblíku vody, který tam teče prostě ze zahradní hadice, kam oni si proto chodí. A štosují se kolem toho lidi, teď do toho začíná zima. Většina těch lidí, co zůstala, jsou staršího věku nebo lidi, kteří prostě se z různých důvodů odsud nechtějí dostat. A těm to samozřejmě život tady extrémně stěžuje. My ostatně natáčíme ten rozhovor zrovna v okamžiku, kdy vypadl proud v Charkově. Je to určitá symbolika té situace. Jak jste sám říkal, vlastně zhruba odhadem polovina obyvatel Charkova odešla, ať už pravděpodobně do západních částí Ukrajiny nebo do zahraničí. Zůstávají lidé, kteří jsou spíše staršího věku, což pravděpodobně teda i zvyšuje riziko problémů, protože jsou to lidé, kteří častěji potřebují pomoc. Je to tak? Ano, přesně tak, proto vlastně i s tou organizací, kterou tady jsem, Team for Ukraine, sem dovážíme různou humanitární pomoc, ať už do polních nemocnicí, nebo i do nemocnicí v těch městech, potřeba jsou zejména plicní ventilátory, které, přesně jak tady říkáme, covidová sezóna a ty lidi, kteří tady zůstali, jsou v tom právě rizikovém věku. Pak jako s tím monitorování děláme výjezdy přímo na linii doteku, včera jsme byli u Doněcku, vlastně v obci Heorhivka, pak bych asi spíš neměl specifikovat, kde úplně. A tam jsme se vlastně nebo ptali, jak probíhají ty boje. A zejména tam u Doněcku, kde jasně ruská armáda má ty pozice dost zabetonovaný už od roku 14, tak je ta situace dost, no vlastně ta fronta se nepohybuje za ani jedné strany na druhou, nebo jsou tam prostě mírný posuny sem tam. Putin teď emplu jako dělá takovou tu taktiku masového mlenku, kde tam prostě žené částečně mobilizovaný neskušený vojáky, který nemají dobrou znalost ani váleční taktiky, ani vlastně
celé té situace. A co jsme se tam bavili s místníma členama z OSU, tak ty říkali, že vlastně ze třech vojáků ruských, který tam jdou, tak dva umírají hned prakticky. A jeden pak pokračuje dál. A ukrajinská armáda zrovna tady v té části nemá tolik munice, takže je to tam vlastně zaseknutý, drží se je od těla. A pak, co jsme slyšeli od dalších lidí, co jsou tady s námi u Bachmutu, tak tam jsou jako opravdu na těch polích desítky a stovky těl, o kterých se nikdo jako nestará. Je to tam dost, jako, jsou tam dost katastrofický scénáře a ta fronta tam, jak si správně říkal na začátku, ještě nějakou chvíli asi dost pravděpodobně bude zaseknutá. A na nějaký věci je tady velký informační embargo, v tom si zase prostě dělá velký pořádek, získá tím jak moment překvapení, tak vlastně si chrání svoji strategii a taktiku a uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Není to tady teď tak, jak prostě v té chersonské a čerstvě deokupovaných oblastech. Takže ta nálada je jaká? Dá se předpovídat, protože od toho se dá taky odvodit ochota vlastně ukrajinského obyvatelstva nadále jako rezistovat, odolávat tomu tlaku a těm velmi těžko se přizpůsobitelným podmínkám. Mezi civilisty je to místama opravdu vypjatý. My jsme dělali třeba jeden vstup tady do českých reportérů právě u jedné fronty, kde lidi čekali na autobus a tam jako vůbec nechtěli, aby se natáčelo, protože to bylo pod mě, lidi byli nervózní. Teď samozřejmě my mluvíme česky, tak oni prostě... lidská fantazie je různorodá, měli různý předpoklady, jako co odkud jsme a takový, tak to se jim úplně nelíbilo, tak jsme byli co nejvíc opatrní, aby jsme neprozradili jak žádný koordinační údaj nebo něco takového a nedopatření jsme z toho místa neudělali terč. Ale co se týče armády, tak ta je, ale i ty civilisti jako jsou přesvědčení o vítězství ZSU a Ukrajiny. Jako dovedete si představit žít zimně bez proudu, bez teplé vody a bez elektriky. Nicméně, jak bych řekl, oni všechno budou brát radši než ruskou okupaci, protože v těch deokupovaných zónách jsou prostě masové hroby, pozůstatky jako válečných zločinů a člověk to jako vidí, opravdu to tady jako všudy přítomné a lepší prostě naživu bez elektřiny, než mrtvej někde prostě v masovém hrobu. A co se týče ZSU, tam to odhodlání je veliké, tam jako nikdo se nehodlá nějak vzdávat nic takového, dokonce velmi často slyšíme, že kdy to myslí vážně, ale že na jaře bude Krym zase náš, takže jako to odhodlání si nemyslím, že se Putinovi nějak podaří tímhletím podlomit. Rozumím. Vy jste říkal, že vlastně v rámci vaší mise se snažíte monitorovat válečné zločiny v té oblasti. Co se vám za tu dobu podařilo zjistit o právě tom, co probíhalo během těch bojů? Tak na válečné zločiny tady máme vlastně odborníka kriminologa, který je tady kousek vedle mě, Petr Pojman. A ten ještě byl, ten byl právě jeden z prvních Čechů a zahraničních korespondentů, který byl v Iziumu a byl, nebo prostě byl se podívat u těch masových hrobů, kde byly probíhaly exhumace těl, na kterých byly patrné následky mučení a násilné smrti, ať už to byly svázané ruce nebo dušení, nebo myslím si, že tam byl i případ kastrace. A to jsou jako ty úplně nejextrémnější. Pak samozřejmě, co se týká vyslýchání, tak byly objeveny mučírny, kde ruská armáda vyslýchala. Oni vlastně drží seznam lidí, kteří jsou buď nějakým způsobem zapojeni v místním odboji, nebo aktivně bojují proti ruské armádě a ty, když jsou chyceni, tak jsou prostě mučeni elektrickým proudem a různými dalšími jako těžko představitelnými způsoby. Jsme vlastně projížděli jeden ten záběr z té exhumace a tam byl starší člověk, který měl právě stopy toho doušení a měl na sobě plínky, takže pravděpodobně jako se ho prostě jako nedovedeme si představit, co přes tou smrtí probíhalo, ale ten člověk byl ležící, takže byl na posteli a z jakého důvodu ho prostě zadousili nebo usmrtili starého člověka, který byl jako už mimo jakékoliv bojovou schopnost, to nevíme. No. Jak se dá se předpovědět něco o dalším průběhu, zejména právě s ohledem na zimu, s ohledem na to,
co vlastně se bude dít během těch zimních měsíců, protože ta situace nejenom v Charkově, ale asi v dalších městech, zejména na východě, je složitá právě kvůli přerušování dodávek energie nebo vůbec samotnému nedostatku energie. Nedá se také předvídat pravděpodobně příliš to, že by se podařilo během zimy posunout tu frontovou linii, která je vlastně teda přímo na hranicích toho města, jak říkáte. Co se vám podařilo tak jako zjistit, jaké jsou předpovědi v téhle do té nejbližší budoucnosti? Ukrajinská armáda má velkou výhodu, že je lépe zásobována a i vlastně společně se západní pomocí, ať už je to humanitární nebo ta zbrojní, je na tu zimu výrazně lépe vybavená. Co jsme se bavili s lidmi, kteří jako viděli ty čerstvě mobilizovaní Rusy, tak oni jsou skutečně podvybavení. A je to i strategie ZSU, že se snaží přerušit ty zásobovací linky té armády, takže ta zima pro Rusy bude výrazně horší. Nicméně, jak správně říkáš, nedá se úplně jako předpokládat, co se bude dít, protože nikdo nemáme křišťálovou kouli. Zaplať pánbůh, ta zima zatím není tak krutá, jsou tady stupně lehce buď na bodu mrazu, lehce pod nulou, nebo i mírně jako nad nulou, což se dá ještě relativně jako zkousnout, ale samozřejmě jsme na východní Ukrajině, takže za týden může být minus 15 a takovýhle rozdíl mění všechno velmi radikálně, takže jako co se bude dít pak, těžko říct, ale zase opakuju, že Ukrajina je tady na to, si myslím, co se týče zde, lépe vybavená než než síly okupantů. A když se pohybujete v tom prostoru, je tam více organizací z Evropy nebo ze světa, které se snaží nějakým způsobem pomáhat a myslíte si, že je to dostatečně účinné, aspoň na zachování, řekněme, nějakých základních podmínek pro přežití toho nejhoršího období v roce? Jako určitě těch organizací je tady spousta. Několikrát se nám stalo dokonce to ne při tomhle výjezdě, ale na minulém výjezdě, že jsme jeli a najednou vidíme českou vlaječku, tak prostě zastavíme na benzínce a povídáme se s lidmi, s kterými jsme jako. A to, jak moc dobře víš, z prostředí občanské společnosti v České republice, ty think tanky se mezi sebou navzájem dost znají. A tyhle jsme třeba vůbec neznali a že jako dělají taky vlastně to samý a tím se ta síť prostě pomocníků expanduje a volunteerů. A i v tomhle tom je prostě dost patrné, kdo je v lepší formě tu válku ustát a vyhrát, protože ta podpora je opravdu neuvěřitelná. Ukrajinci si ji tady velmi váží. Je to znát na každém rohu. Já vlastně s Petrem na bundách, kde máme jako označení, že jsme korespondenti a tak dále, máme i českou vlaječku a lidi hned jako děkujou, nebo nechci jako to úplně romantizovat, ale je vidět, že tam, že to je prostě, že ten vztah je velmi vřelý. A ještě jsem si právě vzpomněl, byli jsme u Iziumu, já se právě v rámci toho týmu máme každý nějakou specializaci a já se specializuju nebo soustředím na propagandu a občanskou odolnost. A byli jsme právě u Iziumu, kde když Rusové odjížděli, tak ruská armáda a potažmo Kreml vypustil ten narativ, že to je taktický ústup. A vlastně, když člověk přijede do Izimu a vidí to, kde ruská armáda sídlila, tak tam na vlastní oči vidíte, že se o žádný taktický ústup nejednalo, že tam prostě jako s pomocí našich západních zbraní a jejím odhodlání opravdu jako naštípali to bojiště bylo. Já jsem něco takového jako nikdy neviděl. To byly prostě několik fotbalových hřišť, který byly prostě jako hromada šrotů. A tam prostě vidíme, že ta ruská armáda jako takticky neustupovala, ale jako hodně rychle utíkala. Tak to je třeba příklad, kdy vidíme, že ten ruský narativ se ostře míjí s realitou. Adame, pro tento okamžik děkuji za rozhovor. Určitě se ještě potkáme, buď během Jo. trvání vaší mise nebo po vašem návratu. Já vám přeju hodně štěstí, hodně zdraví. Děkuji vám, diváci Britských listů, za pozornost a snad doufejme, situace na Ukrajině bude zpět zejména k tomu, aby ten konflikt byl co nejdříve ukončen. Vrátíme se k tématu, mějte se hezky a těším se na viděnou. Děkuji za pozvání. Naschle a čau, měj se.